odkud jsi teda přijel a co bys pít? Dobře, Matěj Černý, z Kosova, až od Tomáše Blusa. Dobrý. Až rozpustím dým a k tomu skončí další den, tak půjdem. Oba domů za tím svým štěstím, jsem kolem jdoucím zdavu součást osudu a budu tebou znovu osloněn. Až rozpustíš si vlasy, zítřek bude tmou, asi. Jednou je budu česat já, jsou plný kásy. Otevřu okno, aby všechno bylo blíž tady. Vždyť víš. Zatím mi nikdo nevěří, mý vzdušný zámky u dveří, jen ty jsi na oko smutná. A co mám dělat, když jsme tři, to ty si to, co s láskou nešetří, to ty si to na oko smutná. Ne, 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 ne.